Nějak postupně byl. Dobrý. Takhle by to snad mohlo být. Snad se zadaří a GTA 5 po dlouhé době. To vám na to říct, budu chvíli pokračovat, pokud to bude možný. Máte to tady nálevo napsané. Jo. A když to nebude možný, tak se nic neděje. A hodím tam jinou prostě hru. Přeji vám krásnou neděli. Vítám vás i na YouTube. Takže já si tady ještě něco nastavím. A jinak se podívejte na YouTube do i na Twitchi, jaký jsou pravidla. Bylo to potřeba. Tak. No to mám všechno stlumený. A snad nebude zlobit obraz. A jestli bude zlobit obraz, tak je to pěkně v kvíti. Haló? Tak malý moment, menší úprava. Nesnímá. Takhle. No, já se ještě radši podívám. Nerad bych, aby tam byla tma. Jednou zopakujeme. Tak co, už to funguje? Nefunguje obraz. Jak to? Jak to, že nejdeš? To je čudný. Dobře, no. Takže já si to tady poupravím. Jak. A budu to snímat přes obrazovku. Tak. Tohle dolů. Tohle nahoru. No. OK. Nima. Nebo to nesnímá, hej. To zkontroluji na YouTube ještě. Zrovna teď budeš dělat problémy. Tak jo. Takže knihovna. Kde pak to je? Můj kanál. A to vypadá, že to je v pořádku, tak proč to dělá na Twitchi? Ještě radši uknu. Jo, na YouTube v poho. A na Twitchi není v poho. Tak co je? Nebo je to v pohodě?
To byla aktualizace Twitch aplikace, já vůbec nevím, že jo. Tak jinak. To je právě tak, když to tak je. Můj channel. Ne. Divný. Play. Monitor. No to naskočí. Jak to hold vypnu, no? Nechci. Jedna volba tady je vlastně, hej. Pitch. Vzdělání. Hezký, že je vynikající. Zajímalo, proč to nejede. Nepověď. No nic vážení, já to zastavím, pustím to znova. Takže neodcházejte. Že se nemůžu podívat, jestli to funguje. Tohle by, takhle bych se nikde v misích nedostal. A připíšu tam restart, tak nějak. Když tak to zase budu řešit v něčem jiným. Jo. Je mi líto, ale jinak to nejde. Tak co, už to běží. Nebo ještě ne. Nebude zase černá obrazovka, že ne, prosím. Ale vypadá to, že jo, že už to funguje, to jsem rád. Asi chyba v kodeku nebo v čem? Jo. Tak. Dobrá, já se vrhnu teda do hry. Tam snad nebude černá obrazovka. Že se mi to přeplo, já zase tam nemám obraz. Děláš si ze mě srandu? Tak co? Jo, super. Takže, nehrál jsem to už ani nepamatuju, update byl 89 giga. Vyrážím do ulic. A snad to všecko poběží. Už ani nevím, jak se to hraje, hej. Čím se leze do auta, počkej, to je moje fáro. Tak nastup! Tam, že budu muset ještě stlačit asi grafiku trošku.
nechci. Grafika. Windows, jeden monitor, FFA, Note. Vertikální synchronizace taky. No, populace. Snížíme. Textury dám na hide. Takže kdyby to lagovalo, tak buďte tak dobří a napište mi, ale jsou velký drop, je velký lag, jo. Děkuji moc krát. Tak, stíny. Na hide. Zkusím to všechno hide. Reflex hide. Voda. Normál, tak pojď. Partikly. Aby to zase nebylo jako tenkrát. Post-processing. Motion blur, rozmazávání. 4x. Rozostření nechci. Taky nechci, tak. Půjdeš? Jo. No pojď. No co mi nebude pouštět celá hra, jasně, bude se mi pouštět celá hra. Tak, chvilku to zabere, bohužel. Já, kdybyste se mě chtěli zeptat na 5M, tak 5M nemám. Nemám ho daný v počítači, ani ten launcher. A zatím... Jo. To je asi tak zhruba všechno o tom. To bych mohl říci, že jo. Boli oči. Jestli se nestane zase něco, co nechci. Já mám ještě poštěný Twitch. Tak, dobrý. Se to srovná, jinak to fakt budu muset vyhodit. Já tady čekám, jo. Pardon, já se omlouvám. Dám tomu šanci, jo? Loadingy jsou strašně dlouhý. Pěkný auto, test ride. Možná, že se podívám ještě na multiplayer, když to bude možný, takže zahraju nějaký hejsty nebo něco takového. Tam už se taky dlouho nebylo. Tím se tady můžu houpat na křesle.
Tak co? Dobrý, jdu ukrát znovu auto, protože je to pohyblivější. Tak jak to tady bylo? To jak byla mapa? Mapa, kam já bych mohl? Tady na ten otazník, hej. Tak, svoje auto si můžu vzít. Trošku se mi to seká, mám asi málo FPS. Jak ona to bylo? Ten tram, tak to je. Zalez už. Bitch, don't take nobody 4 hours to get their hair did. You fucking lying to me? Se roštípu, to je jasný. Yo, we still need to see that movie. Bitch ass bullshit. Bullshit, ano. To je šílený. Tam možná mohlo dojít pěšky. Jo, kdo je tady, idiot? A tady na mě někdo čeká. Díky. That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet? No, not yet. He must be slacking. He's always slacking. He's a fool, bro. Yeah, sometimes. Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it. I say go fuck yourself. Bronze medal then? Funny motherfucker. Ježiš, jsi požeralej, nastup do auta, okej. A dám si závod, jo. Tak to jo. Jo, abych nezapomněl odbočit, jo. To se myslím tenkrát nevyhrál ani. Jak vážení. Doom Eternal je za skoro 80% sleva na Indie Gala, jestli se nepletu. Kdyby vás to zajímalo. Čeká špatně! Jsi blázen? Ne. Good night. Padni. Já to z druhýho úplně sknedlím, jo. Vypadni, vypadni, vypadni. Tak to nedám. To restartovat. Ne. OK. Ještě můžu vyhrát druhý kolo. Jedu!
Nemusí se tam plít, že jo? Všechno vezmu sebou. Jak toto je neplánovaný live, jo? No je. Tak to už nedávám. To by se musel někde naknedlit. Škody. Dobře, takhle rychle se nezdám, Franklin. Let's see what we got. No tak. Dík. Ano, ty dík. Dík teda. Bych měl trošku brzdit, ale... Že by upravili fyziku vozu. Relax, you where you belong. Hej, ne, sloupne. Tak, jediná věc, co tu nejde rozbít. Okolí. Vypadni, potřebuji checkpoint. Dobrý auto nemám, hej. Watch and learn, baby. Ne, a třetí sundám. Jeď. Ten má červenou. Tak když to nepodělám, jsem první. A tak hoši! Sloupina. Už to tam mohlo být. Jo. Dobře. Třetí pokus. Hey, take it easy. Move. Check out the new kid. Move.
Pěkná myš. Out the way, boo! Ne! Are you regretting this yet? Já to myšnu. Padej, padej, padej. Tak, Demolition Derby. Ale... No, to je v kýblu toto. Už jste věděl, jaký adrenalin z toho mám? Tak jo, uhni. Je tamhle toho šupáka, jestli se mi podaří. Tož asi ne. Tady se jede na prvního. Ale už to bylo trošku lepší. Přeskočit mi si nechci. Jasně. OK, let's go! No tak, ale sebral jsem waypoint. Tak, teďka jak to otočím, šup. No do prčic. Já si nevolal taxíka. Co moc daleko. Jeď! Všichni pokupy, já je nemůžu dostat. Relax, you where you belong. How are you doing this? Co tam dělá to? Good night.
Nazdár, macku. To je šílený, ano. Ne! Bullshit, tyve, kde se to dá? Briefing, staty. Chvíli, nechci. Čekat. Já bych to dal znova, ale musím to dojet, no. Kip. Back. Vypadá, jako když neumím vůbec jezdit. Tak, a finish je za chvíli. Franklin nevyhrál. Mě by zajímalo, co tam je za cutscénu, hej. Co myslíš? Let's go! Fuj, tajbo. Bye now. Vypadni, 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 vypadni. Do baráku ne, Harry. A tam taky ne, jeď, jeď, jeď. Takovej trabant tady. Don't mess it up, Franklin. Out the way, fool. You dick. Ty kráso. Tady mám záchranku, kdyby byla potřeba. Je jeden přede mnou. No tak jeď. Nepustím tě, elfu. Ne! Tak co ty děláš? Ale to není jistý, dokud člověk neprojede cílem. Teď si to asi splet. Fuck. To je fakt. Vypadni! Já se na to vykybluju! Třikrát jsem ho mohl mít. Dobrý. Tak znova. Nemusím jet ani moc rychle, ani moc pomalu. A nesmí se mi tam nikdo naštvat. Jsou ty situace, když počítáte s tím, že tam nic nebude a ono tam fakt něco je. No, to bylo zbytečný. Dobrá, když se mi to nepodaří, tak tady nebudu knedlit nad jedním závodem. Tady mu tady známýho, který mě pozval. PCčko. Já nechci pohled dozadu. Tenhle by mohl být pomalejší.
Ne, že se mi nenacpeš do cesty, že ne? A běž, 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 tak. Je to někde nepokýblovat. No tak. Musím vydržet ještě kolo. Mám je hned za ocáskem. Ale no tak! Uj. No pojď, pojď, pojď! No ty, jenom si někde zastavíte a je to v kýbli. No, tam nasáčkujte. Ježiš, ještě ty mě zdržuj. Bože můj. No jo. Tak pěkně jsem jel. Ale no tak. Hromadná bouračka. Já vím, že to zase v kajbli. Bych jim musel najednou předjet. Pojď, pojď, pojď. Tak fajn. Já to nemůžu vzdát. To nejde, vážení. No, trošku se byli bez kry. Oni hned zrychle, já to nechápu. Díky za srovnání, kámo. A jsem zase chvíli první do prčic. Pojď, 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 no otočte mě, paráda. Tak, jeden. A zase auto. What the hell are you doing? Jo, co je to za peklo? Jo, těsný. Jeď, jeď, ale. Fuj. Tak pojď, pojď. Good night. Prosím, ne, ať mi tam něco nevjede. Druhý kolo. Jo, já jsem nabušený adrenalínem. Jeď! Ale jeď! Ne! Tluče srdce jak bázen. To je jak vyhrát 110 milionů v té loterii, ten Slovák. Jeď, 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 prosím. Thank you.
Jo! Je to sám! Počkej, já ještě jedu! Fajné! Kurde šip! Tak jo, paset. Paráda. Tady se to drbe na ty mapě. Tady další úkol, já jsem kousek od domu. No, tak ukaž mi mapu. Je tady dalšího nejblíž. Lester. Podívám se za Lestrem, co chce. Uděláš mi ten waypoint? Aha, dobře. Neudělá mi waypoint, jo. Nechce se mi. To je dobrý. To je vynikající. No jo, no. Mountain Cup. Dobře, když já jsem to byl. Já jsem tady. Na Lestra. Tady jsou nějaký války nebo co? To mám poblíž. Pojď ale. No a sem waypoint jde. Ani nevím, co to je. Tak se tam podívám. A poblíž je domek, snad na něj budu mít prachy, že bych si pořídil. Já už nevím, jak se zvedá telefon. Denisa, Jimmy, Lester. To je? No už po mně někdo kropí, hej. Ty kousek. Tady někde to musí být. Jo. Další závod, vypadni, vole. No, hodnej. Tak, jo, tady je to na prodej. 30 tisíc, tak to můžu koupit. Tak, je to moje. Ježíš, to je kůlná, tady by se vyrábělo. No. Dráž koupená. Ty, já mám to. Mě ho ukradli. Ne? To se mi tady zaparkovalo a já ho potřebuji opravit. Souvej. To už skoro nejede. Jo, s autem nemůžeš do garáže. No, tak já mám rozbitý auto a nevím teďka, kde je opravna. To tam podívám. Jak je ti horko? Ne, jo, bylo mi horko. Já vím, že se to tady dalo speciál. Nějak. Počkej. A tam to mám kde? Já chci za tím Lestrem. Tady jsou závody, nedaleko. Tamhle jsou další závody, ty mám hotový. Tady ty dole napravo pode mnou nejsou hotový, ale já se nejdřív podívám na tu značku, jak jsem říkal. To je něco jinýho. A tohle je lepší. Do prčic.
mě chytějí a zabásnou. Vystřel, ale já jsem nikoho nesrazil, pánové. No, teďka nemůžu, já jim musím jet. Takhle jim nejvědu. Tak sem, ne, tam ne. Tam se sníží, hoši. Já nemám kam utíct. Tak, to se jdu dolů. No, tamhle je spray někde. Oho, dobře já. Ještě lepší. Tak, tady by měla být někde opravná nebo lakovna, něco takovýho. Jo, tady. Otevř to. To neotevřeš. No proto. Ježiš, to jsem to zničil. Tak. Opravit auto, jasný. Neony. Upgradeovat na armor 40%. O 80%. Tak. Cut third person, změna kamery a kolečkem back. Brzdy. Já zkusím trošku potunit, když mám nějaký prachy. Tohle se mi páčí. Co to mám být? Musical standard. Lop. Dobrý. Klaxon, světla, fajn. Ty nejsou moc modrý, můžu dát ksenony. Bude svítit o něco víc. Neon liquid. Neon light. Dopředu, dozadu. Nešlo by to celý. Za dvojku. Neonová barva. Prej sorry. Ty tu nemají. Pláty, takže to bude z jeho poznávačka. Tadle je pěkná. To je toto. Mřížka, to nebudu dávat. Vypadá divně. Výfuk. Není. Motor. Není. Bumper. Není. Brzdy. Nejsou. Takže. Confirm. Vytunil jsem to. Nevytunil. Kde ne? Ne. Já to nekoupil. Tak já tam jsem zpátky. To je pek. No, otevř to. Už
měl koupit, ne? Takže. Mám to koupený, tak co je? To jsem si nekoupil akorát, tohle se mi otevře kdy. Až někoho sundám, tak budu moc mít 100% jo. Brnění. Bumper. Ale no tak. Já jsem na to neklik, vážený pořádně. Předek, zadek. Tohle se mi líbí docela. Předek. To se k tomu hodí. Jestli vůbec mám cash? Já nemám asi cash, protože to nemůžu koupit, že? Uvidíme, no. Dobrá, no. Jsou ty neony. Přesprejovat. Primární barva. Klasik. Metallica. Torino Red. Nejvají jsou keše. Kde se to kupuje? No, teďka to řešit rozhodně nebudu, když není cash. No jo. Nechci. Ed Franklin. Já nechtěl za Franklinem. Safe house. ATM. Fáber tetování garáž. To je rozumný, ale to nechci teďka, takže já jsem od toho zase moc daleko, hej. Já utratil, jo, já jsem utratil za ten barák. Tak, Barber, ne? Jo, bar, Barry, tak pojedu za Barrym, hej. Děláš mi waypoint? Jo. Fajne. Tamhle mám někde svoje auto, to je vidět. Mě ho neukradli. Nebo chceť se vymotat, ale... Už svítá, noc už končí, brouku, tobě se nechce spát, tudy. Hej, trup. Hej, vážení, včera tady byla mohutná bouračka u nás. Drží. Nechňa. Nebo tě přejedem. Policejní stanice tu znám. Tak, někde tady to je, jo. Stop lining the pockets of the 1%. Zaparkuju zde. No a jdu se podívat na protějšku, tady jsem ještě totiž nebyl. Prohibition is unconstitutional. So I take it I can count on your attendance, friend. Huh? At the smoke inn. We're what? Yeah. We're gonna bring down the government by smoking weed together in a public place. It's very effective. Pod železničním mostem, jak jedeš na jablonyček. Are you? Shit, if being a martyr means to smoke good weed, for sure. Lechce. Would you like a little warm up? You know, before you go and collect the supplies? Before I what? You know, get the supplies. Can't have a smoke in without smoke. You know, cerebral stuff that's gonna get the people up off their feet, protesting. Man, I don't know. It sounds kind of bullshit to me. We're gonna crush them with our resolve. Takže pro mě je to nový, já jsem nikdy na tohle nekoukal, takže si na to snažím. Tak je jointa na
Hele, máma tě nesmí vidět. Just a mellow, sophisticated high. No, asi jo. And it seemed a little dry. Can't you see the aliens? Man, what else are you taking? Jasiči. And this shit is garbage. Jedna záchranka nebo dvě. Anyway, just get the stuff. Nějaký motorkáři, nějaký auta a kolena byla až kilometr a půl. A já to musel projít. Tak, co po mně chceš? Asi nic. San Andreas needs you. I'll text you where the stuff is. And go quick before someone sees you. And look out for the cops and the monsters. They're everywhere. Takže, se podívám, jestli si můžu koupit nějaký věci. Ding ding. Ding ding. Cing cing. Dobrý den. To máte pro mě. Oh, hi. Ty jsi taky vyčazená. Jako... No úplně na to, na pecky. Já chci počkat. Did somebody say something? Ano, tady to není, že zalezu sem. Hej, počkat, tam je... Ona mě nahlásila na fízli. Tak musím pryč. Já jsem tam nechtěl líst. Dobrý, hoši. Nic jsem nic neudělal. Tak hadry odkládám, hej. Teďka jsem si ho opravil. Zastavte, nebo budeme nuceni střílet. OK. Jo, je všude samý, hej. Moje auto, ano. Ajajajajaj! Jo, docela vydrží. No tak, nemusí se přetáčet, já chci ujet. Už jsem skoro venku. Už ne. Dva policajti, no, tak to už se bude hodně blbě ujíždět, hoši. Tak kam zahnout? Tak třeba takhle. Ne! Tak nejezdí mi do cesty, já jedu správně. Vlákanec. Pojď. Jejeje, já už nemám. Tak jeden do přírody. Už musím zbavit. No. Tam nejedu. Trošku to zlobí koukám, to tam má, ale snad to není tak jes. Berry, nový kontakt. Našel jsem. Tak. Berry. Musím mu zavolat, jo? Ten to nezvedne, je čas jenej určitě. Nezvedáš? Teď stovky. Trevor. Má pro mě práci. Je za neprázdniny, fajn. To je Lester. Lamar Lester, ten by mě to mohl zvednout. Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours. Do with that as you will. Jak se vás přistávat? Nemusíte mít letadlo. Dobře, no. Tady je nová lokace, já se tady vyvážení podívám, ať si trošku otevřu, jo.
Ten jsem tady, zahnu na dálnici nebo to vezmu kopcema, jo. A jsou to i nějaký závody. Ne, ne, dolů ne. Hele, zajíček! Get off for the order! Oh. Tady mi píše. Škoda, že nefunguje ta čeština, do toho bych byl rád. Já tu rozprasím to auto. Už nevěru. Aha, tyhle, tohle je terénní auto. Další zajíček. Jo, co to tady je? Vůbec. Udarná. No jo. Tak to tam musím. A tamhle další úkol. Tak se na ní pak pojedu podívat. Strange and the Freak. No. Zatím pojedu do ty mlhy, jo. Teď mě otevřenou mapu. 30 babek v kapce. Jeď, jeď. Už jsem asi dojel. Mám správně zavři. Jdu se podívat za ještě. Sorry, little dude. Ještě se omlouvá zvířeti. Já to utopím. Ne? Já se tu někde vyjet. Tohle vypadá na trasu pro motorky. Děláme se. To je nehorázný auto, co mám. Další Bugs Bunny. Vypadá na elektrárnu. Byla mapa péčkem. To je hodně. Dobrý, objedu to, přijedu někudy jinudy. jedu dolů. Ne. Tak jo. Jsem kousek nahoru. Nepřejedu, že? Can't you hear me coming? Divokej hon. Nahoru. To musí být celou dobu svodidlo. On to přežil. Yeah.
Tak. Kde jsem? Já jdu na druhou stranu. Musím otočit. Napravit, tamhle se jdu pak na ty dálnici. Tady vejš. Se stočím doleva, no. Vlastně nějaký ovády. Co mi trošku nepovedlo. Tady má být odbočka, ji nevidím, jo tady. That's dumb luck right there. Nevím, proč všichni uhejbaj. Co jim je? Nevíte to někdo? Počkat, co musím? Sady musím! Přes sady! Taká lakovna by nebyla. Bum. Hele, na červenou se nejezdí. To zas někoho naštval. A je, už to je tady zas. To nedočítám. Idiot! Tady už jsem možná byl, ale nejsem si jistý. Čmírák. What the fuck? Give me that motherfucker. Hey, whoa, back off there, cowboy. I know my constitutional rights. Anyway, I know you're coming here to suck cock, so it's all right. What the fuck you talking about? Whoa, hey, look, I saw Quarterback Blues, man. And you know, some of those older records of yours, even they sound a little bit closeted, I'm just saying. What? A black man walking in Vinewood, you think he Clay PG sellout? You bitch-ass punk motherfucker! Oh, shit, man. Oh, hey. I'm sorry, dude. I didn't have my contacts in, you know? I mean, I love black people. Yeah, you know, like I love gangsters. I love, like, gangster rap. Yo, sup! Man, who gives a fuck if he's gay or not, man? The man is not married. It's his business. Leave motherfuckers alone. Well, look, I'm just saying that it's the hypocrisy that I can't stand. You know, I mean, of celebrities. Right? I mean, PG, right? He says he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then, what, he loves his mother and likes children. What kind of message does that send in our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud. Well, why do you care, man? Well, yeah, because, you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck! Them! Fuck them! They're not magic! No, they're no better than me! They're no better than me! Shit! Oh shit! Oh my god, it's Miranda! Miranda, I love you, Miranda! Come on!
Carnage fucking Miranda fucking Cowan! Jo, jasně, teď já vezmu na motorku. No, leave me out your shit, man. Oh, no, we can make boku bucks here, man. We get one picture of her hairy legs of her aging fotky, mom, and we are in the money, man. In the money, bro, come on! Dostaneš come on, prachy, man. To jsou moje peníze. Pojď, pojď. What's wrong with me? Let's go! You drive, I'll get the oboje shot. Oboje mrtvejch. Nasedni oh na Berliho motorku. Go, go! Get us right up alongside that limo! Oh, shit! Oh, hey! Do not let her get away! What the fuck do you think I'm doing? Pronásleduju Mirindu. Jestli to vyslovuju správně. I can't get this shot from here! Veď šmelák. Come on! Let me see the whites of her eyes! Yeah, I got it! To je dobrá sekačka. Stick to that fucking limo like glue! Come on, closer! Neřvi po mně, teď to jede 20. Get in there, I got nothing here, man! I mean, next to our window! Počkej, já mám jec vedle. I love her! I hate her. Go! Invade that bitch's prime! He's a goddess! Hey! On musí udělat fotku, jasně, jo. Maybe if you shut up for a second. Já už zarychluje. Let's go! Get in her face, man! Aje. Fuck you, Beverly! This one's mine! Oh no! It's that bottom feeder Madison! Shit! He's getting the money shots! Where's your dignity, man? Forget Miranda! Jsou tu policajti. 5-0, man! They're on to me! Lose them! Co mám dělat? On to rozstřílet? Trať se policii, aha. To nebude tak jednoduchý. Jeďte! Already. Tyhle hned dvě hvězdy. If we get caught, I'm saying you kidnapped me. Do prčic! Dělej. A je to v kýblu. Tak to s tím jsem nepočítal. Dobře, mě tam sejmuli. There's a small parking lot by the Cafe Redemption courtyard in Morningwood. Come here. You can keep the bike because I look after my people. Look after your people? Man, I know when a ride is hot. If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dawg. Okay. Don't ruin the vibe. No. I think I got a decent shot of Miranda back there. So we splitting what you give in a photo, 50-50, right? Yeah, well, I kind of thought the bike would cover your share. I mean, I did do all the work. All right, homie. It's been an education, dawg. Look, keep on making the world a better place, you hear me? Yeah, the public needs to know. The fans deserve answers. Shit, now the question is, how low is Miranda Collins' muff hanging, or is she getting banged out by some second-rate director? They need to know everything, from crow's feet to camel toes. Hey, come by the manor next week. We'll continue the search for the truth. Look, don't wait around for me, homie. Yes, oh, yeah. I'm waiting for you, homie. Na to, že mě sejmuli, dobrá. Či prachy o to vím. Takže co to tady je? Jo, Hadry nedaleko. A můžu si nechat jeho motorku. A víte co, já na věci prdím, protože nemám keše. Chtěl za tím lastrem. Tak.
A od něj nejsem moc daleko, takže se to asi nebudu. Jseš. No. Tam jsou nějaký zelený zóny. To je střelba. Teritorium, ne? Sorry. To byla donáška až do domu. Skoro. Hej. Tady někde je Lester. What's up, man? Sit down and face forward. Now, I don't have a lot of time. I know you need money. Did Michael tell you about Life Invader? Oh, shit. Y'all two did that? Look forward. We're two strangers having a friendly chat. And don't pretend that you liked Jane Norris. Oh, man, I don't know, homie. I mean, yeah, the dude outsourced work to child slaves. Then stole and sold everybody's private information. And even ripped his own friend's ideas off and walked around like the Messiah while doing it, but... Dobrý. Hey, good looking. Hey, what's going on, bro? Mám jít do hotelu. Jo. Tak půjdu do hotelu. Are you trying to draw attention to us? Je ta mašina tamhle. Yeah. You know, if I offer consultation, I have to charge you, right? To je pěkně daleko. Yes, it's definitely illegal to stuff a midget with coke. Počka, takže... Kdybych byl na ty vozovce, já to vezmu zase zpátky kousek. To je dobrý pohled. Já nic. Bouračka. Já jsem to přejel. Nepůjde to horem, nepůjde. Mňaukana! A tady to je. Parkování pro vozíčkáře. Fajn. Můj cíl. Mám na to minutu, hej. A co já mám udělat? Teďka jsem si toho nevšiml. Mám jít asi do hotelu. Nebo ukrát s autem? Podívat se. Že já jsem se nedíval. Excuse you. Když se tam leze. Hey, sir, man. Leave the area now. This is for authorized personnel only. Jo, já tu nemám co dělat, ne. I need backup now. All nearby units report immediately. Ty vole.
Musím počkat asi nějakou dobu. Dobře, tak znova. A jak se zoomuje? Jsou tamhle ty dva. Nemůžu ho sundat? Já je zkusím sundat, co vy na to? Takhle ne. Jo, tajně ho najít nebo sledovat. Tak nemá sem přijet ještě jedno auto. Schválně vydržím tu minutu. A už asi jedou. Let's move it out, people! We need this area cleared! Jo. Podívejte se, jestli je čisto. Že ho ztratím. Jsou v autě. Střelím řidiče, drž tam hlavu. Vystřelte tu hlavu. Cíl mě utekl. Dobře. Jsem netrefil z cíl, tak to byl ten za volantem. A už jedou. Nebo to může být tady ten, že jo? Let's move it out, people! We need this area cleared! On sedí v autě. Lidně byste mohli hodit radu, mě to nevadí. Nebo to bude tenhle? Ne. Cut. Keep your eye out for anything unusual. Let's see if we can get through one day without some wannabe hippie waving an anti-globalization sign in my face. Tak tenhle. Dělej! Ty vole, mě zabijou! Nějakou dobrou pozici, možná stačilo utíct.
zkusím s tím mákáčkem tam nějak. What the f... what the p... Když vyjedu nahoru, nahoru nemůžu, že? Tady je ta nudle a tamhle někde bude ten cíl. Mohl bych střílet jednu, já nemám bazuku. Vyhodit auto dolů v tu nejlepší. Let's move it out, people! We need this area clear! Dívejte se, jestli je tam čisto. Jeden z nich to bude určitě. Ale který? Já už nemůžu. Tak kde pak jsi? Keep your eye out for anything unusual. Let's see if we can get through one day without some wannabe hippie waving an anti-globalization sign in my face. Tak já to zkusím rozstřílet. Dělej! Odejď! Tak já teďka musím ujet, hej. Dobrý. Ztrať se policii. To by nemusel být problém. A nebo může být. Tyhle tady jich je. Do prčic! Dělej, dělej! No? Tady nemám kam ujet. Musím se schovat tady. Je to tam. Tak jo. 7000 jsem dostal, hej. Ráda. Dobře, já jedu tady, zelená zóna. Lester volá, nebo já volám Lesterovi. Hey, it's done. I know, good work. Alright, well shit, let me know about the next thing. Will do, but before that, I've got to tell you something. Our investment portfolio is getting a little, successful, so I figured we needed some tangible assets and new property. So we bought a house in the Vinewood Hills. Yeah, sure, man, whatever. You know best about this shit. And we needed someone to live there, you know, for tax purposes, so some guys are moving your stuff in. Oh, shit! Meaning I don't have to live with my crazy ass aunt no more? Man, I don't know what the fuck to say, dawg. Don't say anything, especially if a man in a suit comes to the door. I'm joking, that probably isn't gonna happen. It's yours, enjoy it. 3671 Wispy Mound Drive. Tak kolik to stojí? Nemám helikoptéru, takže si to nekoupím. Dobrá. Pojedu podívat na to zelený pole. Santos. A co to bude, nevím.
vidí auto. Krytý. Tak to nevím asi. Další kočková. Ty vole! Viděli jste to? Vyhrála mrtvou! To je moc velký prostor. To je strašně veliký. A tady bydlím nedaleko. Kde by to mohlo být? Tu baráky, já to tady zkusím prošmejdit okola. Tamhle někde. Hledám nejspíš auto, co tam psali. Pěšky. To je pěkný auto docela. Bude houkat? Nebude. A je tichý. Bude elektromobil. Hello? Oh, shoot. What the fuck is with you? Hey, look out for fools like me. Chci se na to vyprdnu, na to hledání, je to tady moc rozsáhlý. Vyšší auto jsem neměl. A, hele, našel. Fajn, počkej. Kolej to. Tady je pěkný vrak. Jo, tady je nějaká zásilka. Kam to mám odvíst? To nestartuje. Come on, you piece of shit car. Naskočí. Nenaskočí. Wow, who changed my ringtone? Hey look man, that car in La Puerta is a fucking hoopty. The engine is fucking shot, man. I'ma grab a stash and get the fuck out of here. No, no, it could be a trap, but I need that car. The movement depends on it. You'll have to push it or something. Are you out of your damn mind? Hey, do it for your state. Do it for freedom. Do it for nature. Ignite the fight. You been igniting the fight too motherfucking much, dawg. Tak jak to vypadá? Najdi auto, aby si mohl pohnout s tímhle autem. To jsem tady snad viděl. Man, I ain't pushing shit. Man, that high ass motherfucker. Je byl nakladač, nebo něco takového. Ten taháč. Tady je. Já už nevím, jak se s tím ovládá. Tak jo. Ještě rozbiju, než se otočím. Shifter nahoru a kontrolem dolů, jasně. Opatrně, tak. Nazdar Betty, taky ti přeju.
Ty jo, tady je zácpa. Já to nechci poškodit. No a já zrovna musím jít takový plešovce, když tam bylo pár. Jo, docela se daří. Za začátku jsem měl problém se závodem, ale nakonec jsem ho udělal. Drobný fejličky, ale nic neobvyklého. Vole! Vypadně to je moje! Tak jeď. To musí zrovna zastavit. Ten najetej blbě ještě. Tak pojď, pojď. Už tam padne ta červená. Zelená. Dobrý, nemám zelenou, ale já měl koukat na ten vedlejší semafor asi. Já si určitě. To je zelená, vážení. Budou brzdit a budou. Máš zelenou, co děláš? Hej. Vejdu se tam. Málo místa tu. Ještě kousek. Tak, háčkem to pustím prej. Budu musel jít. Nic se mi nepustíš, jo. Já ho nemůžu sundat dolů. Tady nechám celý vrať se do traku. Oh bože. On to nechce dát víc dolů. Nějaký rozbitý. Mně se to tam seklo. Ještě řekněte, že jo. Akorát splnil. Poradí mi někdo, proč to nejde pustit. Mi to nepíše, hej. Já to nemůžu sundat. A. Jo, konečně. Odejď. Dobře, odjíždím. Mom, I've said all there is to say. What? Man, get your ass down here. I'm outside with this junker you made me drag across town. Look, just leave it there. I can't come out now. The satellites. I mean, they're scanning our brains and tracking our heartbeats through the internet.
Go now while you still can. Man, I'm wasting my fucking time. No, you're a hero, a green warrior. We're changing lives. Předpokládám, že mám najít ještě další. Tak kolik jsem dostal? Neboj se, děvečko, kde já jsem? Já se nevidím. Já jsem na opačné straně, takže tady ještě jedno. Beverly. Pojedu za Beverly teda. Mohl bych i za Lestrem. Ale v tomhle vraku rozhodně nepojedu. OK, pojeď. Říkáš, že bych za ní musel vystoupit. Počkej, kam jdeš? Ty pozvu na párek. Damn. Look the fuck out. Dobře, já nemám auto. Nazdar, Jeffe, jo, docela slušně to je v pohodě. Mám slušnou náladu. Ježiš, to jsou ty hamburgery. Teď jsem čekal, že se ze mnou budeš hrvat. Tady žádný vozidlo není. Why don't we just run a movie and you have dirty farts. Idiota! I don't care. Jo, ti ukáže, kde je idiot. To je jméno, jestli to neznáš. You fucking fucker! You better get out here. My kids to see me. Ask the man. Nemám divnou. Dang! No, oni nenechá. Ask the man. Who you think you fight, fool? Tak. Úplně. Normální. Mám ji schválně roztaženou. There's a car right here. Hej, neprč se mi tam, já musím ujet. Stále za nosem. To mi tam vjede. Aj. Musím chvíli počkat. Doufám, že už nejedete dolů. Musím se pak objíždět. Já musím pryč. Jako kdyby tu nebyli. Měsíc policie. V České republice. I ta je jako hezky, jo? Tak, že bych tady... Jo, to je ten fotograf, já myslel, že to je buchta. Po mně chceš. Zase oplzlé fotky. Oh, hey! Hey, homie, come here! You know what, if you thought it was incredible getting a shot of that aging trout the other day, you just wait till we get a picture of Poppy Mitchell getting in a dirt box, man. Beverly, good to see you. No, seriously, dude, it is a backdoor bonanza where that bitch is concerned. America's newest sweetheart? Man, she likes cotton candy and puppy. Yeah, and getting in the bunghole. No, seriously, dude,
one shot at that dirty little slut monkey, and we're in the money, homie. We're in the money! And who says America is going to hell? Well, not me! I... Come on, let's move! Now, remember, dude, this is a covert op. We need to blend in, ninja style. Follow my lead. Confident but forgettable. From here on out, we're ghosts. Yeah, me and you, we ain't gonna stand out. At all. Shh, you'll blow our cover. This should be fucking interesting. I can hear someone. Stay close and play it cool. What do you want me to do? I'm at work. The state is cipher. It's not that hard. I don't care if it sounds like number two. He's a grandpa. That's what family do. Listen, I gotta go. Love, do your homework, okay? Hey, Maria. How it going? You know, another day, another minimum wage. You see the state of Bungalow 3? No, was it bad? Like a crime scene. Andrea said it was another animal park. To všechno musí udělat fotograf pro jednu titanovou fotku. Right around this corner. Are you ready to see America's sweetheart getting it in the sweet meat fryer room? Here, you take the camera. She knows me, dude. I'll keep lookout. Jak to? Já mám fotograf. A já tam měl dát plus 18, hej. Králíci. Malej moment. Malá pauza. S tímhle jsem nepočítal, za tohle bych mohl zůstat napomenutí. Hnedka to napravíme. A to já nechcu, že jo? Tak. A už je to v pořádku. Takže tam nějakou školačku brousí, to je jeho věc. Try pointing the camera towards the celebrity, you idiot. I must say, for a virgin, you're really not into this. I'm only a virgin for TV. That's a massage. I mean, I always wash afterwards and jump up and down, so it doesn't count. What? I'm not releasing a sex tape for at least 3 years. Unless my agent tells me to. Víš, jak mě bolí páteř, cože? Musím tě víc namasírovat. Come on, man! Are you getting any of this? No a jak to mám pustit? Víc to zoomnout nejde. Haló? Já bych to měl mít? Oh shit! Security! Abort! Abort! This way! Come on! Dobře, teďka musím asi zdrhnout. Get in! Get in! Asedej. The show coming after us! Well, don't just sit there! Film that psycho slut! Damn! America's sweetheart is one angry ass bitch! Udržet to v tom hledáčku není žádná sranda, hej. It's perfect! I'll try to lose them! To je pěkně. Man, you're not the one hanging out this fucking trunk! Že neřídím. You people are stuck! Man, this gonna get worse before it get better. Whoa, whoa! What the hell, man? That motherfucker's right on top of us, dog. I'm taking a sharp right. Keep that camera on her. To nemůžu udržet. To nejde. Those two men are child molesters. I'm gonna go left and cut across the intersection. Hold on. Ještě takhle stromeček. Yeah, fuck you too, man. You have no idea what I'm capable of. Move, come on, man, hit the gas. Hodně živá žena. This crazy ass bitch. Až tak. Ah, shit, we got traffic ahead. Going left, keep it steady. I will fucking destroy you. And everyone who knows you! Jesus, she's still on us! Screw this! I'm going through the construction site!
No, dobře, tam jumpnu. Dobře, už to skončí ta pasáž. Už jsme skončili. Man, shit! I hope this didn't just turn into a snuff movie. Eh, whatever, she's fine. I'll wipe the audio. Oh, I can just see the headlines now. Poppy Mitchell crashes car on drug-fueled sex rampage. Another illuminating experience, homie. Hey, well, someone's got to do it. I really don't think so. Hey, look. If you don't want to become rich beyond your wildest dreams while performing the vital public service, hvězdy, you won't meet me again. But then again, dostaneš ho líp zaplaceno. You're not an idiot. Věř mi. No, I am fucking idiot. No, tomu moc nevěřím. Sexuální páska. To jsem nečekal. Co dál? Co dál? Kde já jsem zase? Tam jsme ujeli. Zase jo, tady. Takže to mám po cestě sem někde. To auto. To si dám jako další. Není to moc rychlý. Ale lepší než nic. Jenny se mi psala, jo. Pane, já vám jdu pomoci. To je v pořádku. Zavřeš dveře. No proto. Nějaký taky kino. Na prodej. Kdy pak bude vydělávat peníze, ale určitě to bude vážený drahý, že jo. On je Michel, můžeš... Jo, od Michala, aha. To může koupit jenom Michal. Dobrá. Dummy. Počkat, ale to není ono. Je tu něco. Ne, schovej. Ne, to bude tohle. Mohl bych se přepnout. Já už mám 4 postavy. To je ta vlastně z onlineu, ta moje postava. A se to přejel. Jak je to možný? Akorát na zelenou. Teď neřekl, že je to tak daleko. Zrovna se tam musel vyskytnout. To se mi povedlo. Tak, kde bude to druhý auto? Není to tohle? Tady zkusím prošmejdit. A hele, já už ho mám. To bylo rychlý. Who is this? The fool running around after you. I found the truck you wanted. Oh, good, good. Now hurry. I need it in Vespucci in the next couple of hours. And watch yourself. I hear the cops have been snooping around over there. Nějaký veterán. Dovez do apartmánu k Barrymu. Beru. A konečně jede. Shit, motherfuckers had eyes on the plate. Tak teďka nevím, kde je Barry. A s tímhle mám ujet.
Tady ne. Mám na to 3 minuty. Come on! How fucking slow is this thing? Jede fakt strašně pomalu. Jeď! To je sprejovna. Kde to je? Man, there's gotta be a better way to get weed legalized than this bullshit. Kde to je pod tím? Že jo. To já neujedu. Nejspíš teda. Man, fuck, I'm never gonna lose these assholes. What brings you in today? Dopravit. All patched up. Minus 200, super. Jo, to se dá taky tunit. Rozhodně. Prostě sportovní brzdy beru. Tak. Man, I did not need that shit. This fucking smoke in, it better be worth it. Rychle odsud. Když bych to mohl vzít. Aha, on to je přes ten blbej most. Mám na to minutu, abych to dojel. To je pěkně daleko. Ty se mi tam pleč. Oh shit. Damn, I gotta get the fuck on. Tam nestínu věc. Nebo těch policajtů, že jo, nevím, co jsem, na koho jsem najel, ale fajn. To nedám. Na čas rozhodně většinou nic nedávám. A mohl jsem to možná stihnout. Tak snad si budu moct dát opáčko. No, nevadí, vážení, nevadí. Tak ještě jednou. Shit, motherfuckers had eyes on the place. Já jsem si to měl označit. Come on. How fucking slow is this thing? Tak, rychle zase nalakovat, opravit. Ještě tady dole. Man, there's gotta be a better way to get weed legalized than this bullshit. Já s touhle popelnici se mám ztratit.
Tak už zmizni. Man, fuck, I'm never gonna lose these assholes. Stihli dojet. To neuvěru. Tak už zmizněte. Jak se tady krčilo? Tak šup. A tu nemůžu věc, že jo? Do prčic. Bylo by dobré, kdybych to neměl daleko. Kurník! Kde sami policajti? Určitě mě zase viděli. Ne, teďka už je to v kýblu. Škoda. Tak znova. Počkat. Dnešně drapnou policajti. Tak si to tady označím, hej. Abych věděl, kam mám jet a neztrácel tak čas. No, uděláš ten waypoint. Až k pobřeží, že jo? Tak teď nevím, jestli mám waypoint nebo ne. Mám, teďka už jo. Tam budou drogy. To je jasný. Shit, motherfuckers had eyes on the place. Come on, come on. How fucking slow is this thing? To jim nemůžu věc. Ještě helikoptéra do toho. To jsou třikrát rychlejší. Man, there's gotta be a better way to get weed legalized than this bullshit. Blokuju, jak chci zatočit. Man,
fuck, I'm never gonna lose these assholes. Až teď se to rozjíždí. No tak. Se potřeba někam zašít a není kam. Hele. Ježíš, já nevycouvám. Hej, počkat hoši, já tady projíždím, jo? Ne, tady jsou garáže nebo nejsou. To jsem si moc dobře nevybral. Projedu. Jo. Damn, I gotta get the fuck on. To ani nezabliká. Matr, matr, velký tatr. Ty pojď, pojď. Už by mě snad nemuseli to vidět. Dělej, já to stihnu, není to moc daleko. A nechcou přestat blikat. Tak ničemu, to jsem nedal zase. Až teď no. Paráda. Ale nevlezeš a já to nestihnu. No prostě tu lakovnu. Tam se musím dostat, jinak to nemá cenu. Takže si označím lakovnu nejdřív. To je tady. Tak. Nejbezpečnější místo. Zase tam bude auto, že? Shit, motherfuckers had eyes on the place. Ale no tak, hoši. Come on, come on. How fucking slow is this thing? Ještě rovně. Jsou agresivní hodně. Man, there's gotta be a better way to get weed legalized than this bullshit. Já jsem vůbec dojedu. Dělej, otevři to. On mě zablokuje. Man, fuck, I'm never gonna lose these assholes. Dobře. To rychle otočím a zkusím... ...zkusím se tam vrátit. Je tam knedlej, že jo?
Předtím jsem tam mohl. No. What's wrong with her now? Upravím a rychle padám. Good to go. Tak, teďka mám na to minutu, hej. Už se odsaď dostal. Já je mám pořád na krku. Už zmizněte. Dobře. Man, I did not need that shit. This fucking smoke in, it better be worth it. Kdyby byla kratší cesta, rozhodně jedu kratší. Damn, I gotta get the fuck on. 50 vteřin. Jeď, popelnice. Jak to tak vypadá, tak nejspíš tuhle misi skipnu. Což budu velice zklamaný. Ty vole, zas to nedám kvůli těm policajtům. Tak fajn, tak ještě jednou a naposled. A bez webky. Abych se mohl trochu chillit. Takže kam bych se mohl schovat? Tady někde je řeka, že? Když to bude možný. Pojedu sem. A pokud tam budu moc jet. Teď ztrácím čas, že jo. Shit, motherfuckers had eyes on the plate. Teďka bych byl rád, kdybych měl štěstí, co se nepodaří. Kde to převrhnu, hej? Můžu se někde schovat, jeď! Už mě uviděj. Come on, come on! How fucking slow is this thing? Ah! Co povedlo? Teď někde věc nahoru. No, to by šlo. A dostat se na druhou stranu. Prčic. To je všecko nahoře. Dobře, tak znova dolů. To nemůžu. To vezmu po trati. Ne, já jsem blbě zahnul, že jo. Tady, dobrý. Ticho buď. To aspoň ukazovalo fakt radši jako trasu.
To je na dálnici, že? Ty vole! Jo. No, jedu. Nech mě. Je potřeba skočit dolů. To bylo nejrychlejší. Damn, I gotta get the fuck on. Watch out, man. Ah, tady si dá sjet asi. Pojď se tam dostanu, pojď. Nejde to rozbít? Tak to jsem zase v kýblu, vážení. Nejde to rozbít. Já se na to vyknedlikuju. A tady je to rozbitý, ne? No to už je jedno. Jak skočil na vozovku. Ne? Tohle není pravda. Dobře, tak. Já se nemůžu vzdát, že jo? Ale on to mám označený i bot. Ale kde byly ty... No tak. Šlo by to nějak kratší cestou. Rozhodně, když bych to vzal po těch... Tady asi vozovka nebude, co? Tak počkat. Zase neukáže správně, já nepojedu tam tudy. Musím se zdechnout prostě. Jedu tudy, jak jsem jel předtím. Že jsem nevěděl, jo. A už ho pobím. Shit, motherfuckers had eyes on the plate. O tak, musíš se hnedka zaseknout. Tak. Se ztraťte, policajti. Tak co? A už můžu jet, paráda. Ježišmarja. Aha. A mne? Nebo jo? Nic jiného nezbývá, pojď dolů. Jestli takhle už to nedám, tak nevím. Tady zahnout. Je to strašně daleko.
Co, půjde to tady zkrátit nebo ne? Je tady něco, hele. Dá se to projet. Kracuju. Ne! Dobře. Pojď, teď se srovnám už. Damn, I gotta get the fuck on. Tak ty vole! Však já se o to tady snažím. Čtyřicet sekund, teďka už bych to mohl dát. Říkám mohl, jo, může se stát cokoliv. Jako tohle. Díky bohu. Jo, výstup z auta, hej. Paráda. Odejdi. Yeah, is that my pizza? Hell no, fool, it's me. I'm here. Oh, well done. Hey, a true crusader for civil liberties. Will you follow? Follow? Man, that's an understatement. But look, don't trip out. We good. Now look, man, won't you come down and check this? I got shit to do, man. Konečně. Get out that ride, homie! You absolute fucking idiot! Man, screw this! Mě bude nadávat, ne? That's dumb luck right there! Hej, cheaty nechci. Cheaty jsou k ničemu. Někdy jsou zábavný, ale... Tak, co pak tu mám? To je ta... Teleport, jasně, tam jsem byl. No, tady je domeček na koupi. To není zas tak daleko, tam na to se podívám. Takže mám cashu. Aha, 7000, tak to asi nepůjde dobře, tak to vynechám. Tak pojedu za Lestrem. No. Ne, počkej, to nebude asi Lester, co? No nic, já se zkusím přepnout na ty další osoby, s těma jsem dlouho nehrál. A co to budu mít? Nějaký úkol. Tady je zase zabít někoho. Letiště. Dobře. Přístav. Tak pojedu se tam podívat. Zjistím aspoň kolik to stojí. Drivers, but you!
is this shit? Co to tady bliká? Hele, zloděj. Hey, where you think you're going? Gotcha. Už je mrtvej, ne? Jo, tady to. Čekat. Tak a komu to mám dát? Tamhle ty paní na druhé straně někde. A mě bzučej uši. Ne? Hello. Here you go. Oh, you are such a sweetheart. Jsi můj božský králíček. So much. Tak jo. Minus 450, já jsem si to mohl kurňa nechat. Tak České republice. Hey, listen to this. I just had an epiphany. To je to po mně policajti. A kolik to stojí? Počkat. Já mám na to 145 tisíc, viděl jsem dobře. 420 tisíc v podstatě, ej. Jo, já musím jít celé s jeho autem. Počkat, tamhle vidím nějaký háčko. Mini sup. To je ale daleko, no i když moc ne. Nebude ta jachta, hej. Tak to pěkně daleko. No. Tohle je nejbliž. Páni benzínka, počkat. Vyperem si auto. Tak ne. Return Franklin, myslím. Aha, to je jenom pro Franklina, dobře, ne. Tak, pane Franklina. Jsem kousek od toho. Kámoši se musí sejít. Hey, weird seeing you here. Hey, you forget about our appointment? I need you there now, bro. Okay, cool. See you later then. Někdo mi volá. Job list, nic. Maily.
A to všecko pokud možno. Počkat, někde musí být budka, jo, už to mám. Okay, you know Redwood cigarettes? Sure, the cigarette that built America. They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are four corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning. Is that all, dog? Shit, that's quite a favor. And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well. Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done. Vážení, pardon. Já jsem to pozastavil, dobrý. Tak. You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, debonair cigarettes. Takže budu doručovat asi nějaký balík, jo. Bodybuilder, aha, vezmu si auto. Aha, jasně. Tak, teďka mi přišla zpráva a já ji musím vymazat, hej. No jo, ale jak se to dělá, hej? Jak se mažou zprávy? Poradí mi někdo? Na to prdím. Tak jedem. Tak to můžu vzít i přes to hřiště. Ne? Nemůžu. Dobrý, no. Zkusím mířit svoji alternativu. Se odsaď nevyhrabu. Dobrá, tak jedu na standard. Jsem tam mohl možná být. Takže někoho odstranit, jo? Tak hochu, ty jsi nějaký svalovec. I think I saw you in a magazine once. If you've got a pen, I could sign your tits. I do that a lot. Budeš ty, co? A pryč. Ono jich je víc, jo. Hloupej cyklista. Tak uhni. To asi nebudu dávat. Teďka rozhodně ne. Zdržovačky. Proč ne? Kde je ta odbočka? Tady. Na kola! Na kola jsem říkal! To nic, to je jenom kečup. Jo. Tak kde pak seš? Neříkej, že seš na jachtě. Dobrá.
To bude ta ženská, ne? Nebo kdo to je? A kočku je vzezadu. No jasně, počkat. Damn, I ain't got much time left. Tak který? Ten si tam taky užívá, tady fouká vítr. Pěkná trefa. Tak můžeš schovat tu zbraň. Pojeď, pojeď, pojeď. To bude za zpátky, ne? Kolik těch cílů může být? 5, 6. Ježiš, já nemůžu se vyhnout. Tak co děláš? Kdo tě učil řídit, hovado? Ta odbočka. Jeď, jeď. Tady někde. Kde pak seš? To bude asi tenhle, co? To není on! Kde seš? Vy neříkejte mi, že je někde nahoře, hej. Tak to jsem pěkně v kýblu. Nebo mám zaparkovat s autem? To je blbost. Aha, on může být i zatím, že? Tak to ne. Tak to jsem pěkně v kýblu. Já nevím, jak se tam dostat. Jo, zdravě, nebojte se. Vy neříkejte mi, že je ve vzduchu. Tam nic není vidět. Jak se tam dostanu, ale... Já zkusím to parkoviště. Ne. Někdo tu kafrá, ale vůbec ho nevidím. No. Co s tím mám dělat? Na té plošině nikdo není. Ale ne. Ah.
Vážení, nevím. Tak ještě jednou, doufám, že to je na checkpointy. Jo. West Winston Fast. Staň se nahoru, jo. No jo, dobrý. V pořádku. Chlup. Brzdíte a je to stejně k ničemu. Jo. Jo. Zajímalo, kde je. Doprčit se schovej. Teď tě neleknou. Potřebuji nějak... To není on. Takovej hák. Tak mi řekněte. Damn, I ain't got much time left. Kde může být? Dá se tady někde vylíst nebo něco? Oh, excuse me. Ahoj, dědo. Dovnitř jít nemůžu. Oh man, this isn't happening. Tak to fakt nevím, jako. To je taky zavřený. Tady. To asi taky ne. Když tam třeba vyskočit. To mě nenapadlo, ok. Tak budeš na střeše, ne? Nahoře, to je jasný. A kde pak to bude? Ještě vejš. A tam se dostanu jak? Jo, neříkej mi, že jsi na té plošině. Vypadá to, že tam někdo je. Není. What the hell was that? Shit, someone called the cops. I'm a sitting duck up here. Who the hell is that? Tak ještě jednou naposled. Medical Tower.
Jo. Dobře. Takže někde na na nemocnici. Tam někdo se opravoval, to se vidím poprvé, hej. No tak hofu. Tady je nějaká nemocniční věž. Pak to může být. Jeřábem se tam rozhodně nedostanu. Že tam někdo je? Jo, je tam někdo! Já ho tady hledám. Je, dělej, už to nastartuj. Mu to ještě přidávalo čas. Určitě mi to ukazuje nejdelší cestu, abych se tam nestihl dostat. Kilometr. To nevím. Vypadněte hovada. To bylo těsný. Pak to je. Hele, tohle se pohybuje. To můžu sundat. To bude asi poslední. Jsi mrtvej? Hotovo! AL is done, homie. All of them. Very good. I'll be in touch. Tak kvůli takový ptákovině jsem tam nemohl vážení udělat, jo. To je fajn. No. A jsem nechtěl. Tak co tu mám dalšího? Péčko. Kolik máme? Že se na to půjdu podívat. To z Beverly a nějaký jeho čudňáčinky. No dobrá, není to zas tak daleko.
Tam dojedu. Jak uděláš mi waypoint? Beru mašinu. Já jsem nechtěl na vaši party. Se omlouvám. On si zlomil nohu. Ani jsem nevěděl, že tam je. To je mazecký zvuk tohle. Perfekto. Kde pak seš? Někde tu budeš. Popelnici! Motherfucker, would you stop doing this shit? Oh, it's you. Hey, how's it going, homie? Yeah. Hey, you seem incredible lately. Yeah, Trevor Phillips, but I doubt if you want a picture of him. Oh, wait. Wasn't he in the men's room? Nah. Oh shit, I gotta tell you, this is unbelievable. Yeah, I was afraid you would say that. Co tam dělá? I'm good. I'm good. I'm okay. Jsi v pořádku, nic se neděje. Co jde spát do popelnice, cože? Bylo celý, jo. Tak jo. Takže, to bylo všechno, jo. Jsem taky nechtěl zase. Je barák na koupi, kolik stojíš? Bylo by dobrý, kdyby to ukázalo, hej. 750 tisíc, jo. Co? Já se to jdu uložit. Vítej, Jeffe. Mám i psa, jo. Vezmu si Mercedes, nebo... Ne, to není Mercedes. Hrál s kotkou, jo. Fajn. Počkat, to si brát nebudu, tohle si vezmu. Don't you open your damn eyes!
Ježi, já zahnul blbě. Jo, to o tom vím. Ale já ho mít nebudu. Gratuluju. Tady to je tak klikatý. O, jenom své motorky. Shorty mám. Jsem získal. Torty jsem získal. Tak když se tam leze, hej. Tu jsem nezískal. Tu nemám. Já budu muset jít zepředu. A jo. Zombie modu. Teďka budeme brzo někdy končit, že? Tady jsou ty dveře, ne? Kárna. Jo, další sezóny. Aha. Jaj, karamba. Kde ono se to ukládalo, he? Počkat. Někde jsou hadry. Budou ještě níž, takže to musí být dolů. Jo. Tu hlavu do strany, jako kdyby to neovládal. Ne, špatně. Tak vedle. Tady. Tak co tu mám? To je docela dobrý. To je bílý. Boty. Ty myšky. To si nechám. Tyko. Jo, to je celý úbor, aha. Na hlavu, tu mám. Los Santos. Ok, nebyl jsem tady. To je asi všecko. Ty gatě. By měl být... Ne, pošili nechci. Hop. Dobrý no, Barry mi píše. No nic. Já se přepnu asi do onlineu. Tady na tu kostičku se chci podívat ještě. Ops. To bude pes nebo co? Je to double barrel. Myslíš tu shorty?
to je jasný, jo. To nedá se tu ještě se běhnout nějak dolů. Takhle otevřít dveře, abych mohl jít k bazénu. Jo. Jasný. Hele, lékárna. A? No je. Tady si můžu jít lehnout. Tak. Mám si nové, přepíšu si save. No a přepnu se na chvíli do onlineu. Uvidíme, co to bude dělat, hej. Jako můžu říct, že vypadá zajímavě, no. No je to tak asi všecko. Já se tam dneska ještě podívám na to, ale už offline. No. Zvědavě, jak dlouho to bude trvat. Vážení, zítra, pokud to bude možný, neslibuju, možná, že bude stream zrušen. Že mám ještě nějaký povinnosti. A když nebude zrušený, tak bude. Pondělní kotko. Aha, nemůžeš se připojit. Já bych vám chtěl ukázat, co mám v onlineu, sice toho tam není moc, ale... Je co tam mám? Bude zas prolezlej čítama někdo. Počkej, jenom se mi to nenačetlo do onlineu. Jo, taky Atron Crystal Kamo. Hm? Jo, že se to nenačetlo. Start nahrávání nechci. To zkusím ještě teda jednou. Když to nepůjde, tak to nepůjde a dneska se s váma rozloučím. Asi tak. Ono už je docela dost na neděli pro mě. A taky si musím udělat ještě véču. Jsem hrával 5M. A na AK-117 a Chopper, jo. Tak jo, tohle můžeme povolit, to nic není sprostý, jo. Takhle. No, ještě by možná, já si udělám večer, jestli se to fakt nenačte a jednu, dvě hry bychom mohli zahrát. Na kotko. To vy na to. No, tak se to nenačte. Už je velká škoda.
A příště to zkusím nastartovat přímo. A kdo se nám teďka probudí? Jo, Franklin. Ale jak to, že se spí takhle převlík? Musím tě převlík já. To nevadí. Tak, co mě tady třeba do příště čeká v singlu? To nedozvím, protože jsem nevyšel ven. Bole mě už i oči. Tak je noc. To byly ty praštěný schody tady. Ten pes. Musí jít někudy ven. To je. Ha. Jo, bunga. A Maxe. Tak to jo. Malý moment. Je poprvé zmluvenej tady. Já nemůžu chodit. Co dobrý halucinace. A k tomu čoklovi, jak se dostanu vůbec? A tady jsou schody ještě, hej. Is that steaming pile of shit a present for not training you? Já to musím uklidit. Je ovádo. Jdeš pryč. Kokešky. Oni už zmizli, tak nemusím. Dobrá. Já se s váma pro tento stream loučím. Moc krát vám děkuju za vaši účast. A já mezi tím zapnu kotko, ne už do streamu. Hodím si veču a mezi tím zahrajeme tu jednu nebo max dvě hry. Díky moc. Mějte se.